Ahoj lidi, tady je Erol a vítám vás u další partičky Hearthstoneu a dneska se podíváme na arénu. Uvidíme, jak to dopadne, už jsem jednu arénu zkoušel, moc dobře to nedopadlo. Dvakrát jsem vyhrál, třikrát jsem prohrál, takže opravdu nic moc. Tak se mrkneme, třeba se nám to teďka podaří líp. Paladin, druid nebo warrior, já bych dal nejspíš toho... Mám si dát druida, nebo paladina, nebo warriora, to je těžký. Já bych šel do druida. Hlavně doufám, že budeme mít štěstí na karty. Tak, protože já většinu těch karet vůbec neznám, takže... Savagery... Deal damage equivalent to your hero's attack to a minion. Super, no tak... my asi, no, my bychom mohli mít, ale Injured Blade Master, ten není špatný. Secret Keeper, jo, dáme Blade Mastera. Tak, tady určitě Senjina, to je jasná volba. Tady, no, Divine Shield se vždycky hodí. A vzhledem tady k tomu, že tady tihle dva jsou naprostí mrzáci, tak je to taky poměrně jasná volba. Co tady? 5, 5 za 6. Kultmaster je dobrý. Brewmaster taky není nejhorší. A Kultmaster bude se umírat hodně, ale on má jenom dva healthy. Že to se špatně udržuje. Kdežto Brewmaster má sice taky dva healthy a dá se využít ten jeho Battlecry, někdy se hodí, a nebo můžete zahrát prostě normálně v druhém kole a i tak je to docela silný minion, takže já si vezmu ho. Tady druhýho už nepotřebujeme asi, myslím. Rager. Je podle mě úplně na prd, takže nejspíš Fern Creeper, no. Zatím ty karty jsou teda docela děsný, no. Tady Swipe, rozhodně budeme potřebovat nějaký AOE. tak dalšího Brewmastera nebo dalšího Fern Creepera, no. Frost Elemental. Nevím, tyjo. Fern Creeper. Brewmaster. Tak zkusíme toho Frost Elementála. To by se někdy mohlo hodit, ten Battlecry, alespoň pozdržet ten útok. Bude mít nějaký kouzla, no zatím to tak nevypadá. Rifleman nebo prasáka. Já vezmu toho Riflemana, ten Battlecry se někdy může hodit, no. Když to prase by udělalo to samý za... jednu manu. A je, tak pořád nám tady zůstane ještě něco. Sunfur Protector. To by nemuselo být špatný, ale už tam máme dva tonty. Tak, Imp Master. A je, ne, vezmem. Vezmem. Omination. Tyjo, to jsou karty příšerný, tyjo. To je děs. Tukaj, no tak další murloky asi mít nebudem. Omination. To... by se mohlo někdy hodit, ale někdy taky úplně ne. Tak vezme Mage, no. Moonfire, no. To jsou tak příšerné karty. No, Brewmaster, to je zase ten druhý Brewmaster. Ale problém je, že tady tohle hrajete už ve čtvrtém kole. Nebo později. A v tu chvíli už to musíte hrát opravdu cíleně. Protože jinak byste se museli zbavit nějakého miniona. A když tam máte sami, který tam chcete a žádného se zbavit nechcete, tak je to prakticky nehratelná karta. To je taková jako dost nevýhoda. Já vezmu asi ten Moonfire, nebo já nevím, to je děs.
Tak Mark of the Nature, to je asi myslím jasná volba tady. To se bude hodit. A tak. Co tady? Big Game Hunter. Ten není špatný, ale musíte mít jako jistotu, že zahraje něco velkého. Doomsayer, start of your turn, destroy all minions. Takže i moje, i jeho, že? To by se někdy mohlo hodit, kdyby nás nějak jako totálně rozmetal, tak to můžeme zahrát. Otázka je, jestli když nás bude totálně rozmetat, jestli s tím budeme moct něco udělat. A jo, vezmeme Doomsayera. Ježišmarja, Scarlet Crusader. To je dobrá, to se hodí. Dark Iron Dwarfa. Wild Pyromancer. Ravenhold Assassin. To není špatné, ale abychom se ty vůbec dostali do sedmého kola s takovýmahle kartama. After you cast a spell deal one damage to all minions. No to je, s těma spellama jsme na tom dost špatně, takže berem Assassina. Další Moonfire, nechcu. Raging Gorgona berem. Jednoho Singina už máme. A Ironbark mi teďka nedávno zachránil život, doslova, protože jsem měl jeden poslední held a v následujícím kole jsem dostal Ironbarka, takže s tím se hodně špatně vyrovnává. Jungle Panther, Tigra, vezmem Tigra asi, vezmem Tigra, ten vůbec není špatný. Mim Priestess, ne, Bite, vezmem Bite. To já si nechci nějak stěžovat, ale ty karty jsou naprosto příšerný. Power of the Wild. A druhý Power, ne, Starfire. Vezmem Starfire, budem potřebovat něco. Vezmem druhýho Ironbarka, vezmem druhýho Ironbarka. A další Power of the Wild. Destroy minion your opponent two card, no tak dvě karty rozhodně. Je málo situací, kdybychom chtěli dát nepříteli dvě karty. Tak já vezmu další Power of the Wild, to se hodí. Anyway, to se bude hodit, tím bychom mohli získat nějaký trochu náskok. Nemáme absolutně žádný one drop. Trolleys, to už tu jednou bylo. Wargolema. Ty ale my si budeme muset dostat tak daleko. Vyspě úplně totálně na prd, to je plitvání kartou. Tak dáme další nevíc. A co? A Clyde of Pain, Grimmské oraklu určitě ne. Nějaký card draw by se nám hodil, tak... vezmeme. Pane bože, to jsou příšerné karty. Naprosto otřesný. Grizzly je naprd, Rifleman je naprd. Tohle je taky naprd, ale aspoň možná budeme mít štěstí a budeme mít co hrát v prvním kole. A je, to už je trošku... Tak, Force of Nature... Dvě karty nebo obnovit pět heltů. Jinak je to 5-5 za 7. Taunt a 5 heltů nebo plus 5 atak. Wow, tohle je docela drsný. Ale. Otázka je, jestli to využijeme, když v dalším kole můžeme mít Ironbarka. Teda ovšem za předpokladu, že nám přijde. Charge. No, tohle by se někdy mohlo hodit. Jo, šestek máme málo. Nám se to všechno... Tyjo, to už je konec?
Oh, tyjo, tak já myslím, že budu rád, když tady s tímhle deckem vyhraju aspoň jednu hru, protože to je naprosto otřesný. Jsem si měl dát Warriora, nebo Paladina. No, jakože toto, no. Ten druid není špatný, když máte dobrý karty, a ty já mám naprosto příšerný, ty. Ale to už je kouzlo a zároveň jedna z nejhorších věcí na té aréně, že jste prostě závislí na tom, co vám to nabídne, a někdy vám to nabídne ty jako vibrací z příšerných a ještě horších karet, takže... Hunter, no ty jo, Hunter. To jsme asi skončili, co? Takže to určitě vyhodíme, to určitě vyhodíme, to bychom si mohli nechat. Ironbark, super, no ten se nám teďka rozhodně bude hodit. Už se na něj těším, tyjo, než se k němu propracujem. To bychom mohli. Když dostaneme dva mana krystaly, tak budeme mít tři a můžeme zahrát Blade Mastera v prvním kole. Nebo bychom mohli dát Innervate a Con a zahrát... Zahrajeme Blade Mastera. To by mohla být docela sranda. Ještě pozdravíme. A konec. Tak, toho se v tomhle kole určitě nezbaví. Počkat. Ne, myslím, že ne. Hyena. To nemám rád, ty. Ale teďka nám ještě nějak extrémně nevadí. Přivoláme Pantera a jdeme do něj. Tak. A v příštím kole můžeme dát Senjina. To by nemuselo být špatný. No, tak... Ježišmarja, teď jsem si teprve všiml, jak se jmenuje. O, ježišmarja. Tak, co dáš? Deadly shot. Super, takže... Tím se to řeší. No. Scarlet. Zahrajem Scarlet. Tak. Tak, ta nám zaručí minimálně ty tři damage. Protože... Te se nemá jak zbavit. Zase, opět. No, ale takže by zahrál toto. Nevím co, prase, popnul shield a pak zahrál ty, nevím co. Ale to by bylo asi hodně špatný. Já se tě zbavím, já tě tu nechci. A to je na prd. To já si asi budu šetřit coin na toho. Na Ironbarka, že by. Protože teď s tím stejně nemám co zahrát. A je mi strašná zima, ty. Co se děje? Dneska je nějaká zima. Tak co? Co bude? Co je? Já se tady nudím. Už tady práším kožešinu, tyjo. Ach jo. To je strašně otravná věc. Bite. To bychom mohli. 4, 3. A proč ne? Proč ne? A jdeme do něj. Nebudem se tady s ním nějak párat. Tak, v příštím kole, že bychom zahráli Assassina. Nebo ještě kolo počkat a zahrát Ironbarka. Faceless Manipulator. OK. Tak, toho se zbavíme jak? Jeden damage a obětovat Scarlet.
To bychom mohli, že? Jo, proč ne? Scarlet už z toho stejně moc nevydrží. Takže do něj. Ještě si dáme jeden další štít navíc a do něj. Tak. No, já myslím, že jsme to začali docela hodně slušně. A že by to možná nemuselo být až tak tragický, jak jsem si zpočátku myslel. Ovšem, všechno se ještě může změnit. Teďka přemýšlím, co všechno může mít. Což je jako v aréně dost nepředvídatelný. Tak. Tygřík. Dobře. Přemýšlím. Ironbark. Tak pojď. Tak a ještě bychom mohli dvama... No, ne, to nemá cenu. Uvidíme v příštím kole, co nám přijde. Teďka později ve hře už to není nějak moc... k čemu využít. No, tak je, no, samozřejmě, ale... Je už mín těch příležitostí. Tak, co bude, co bude? Co vymyslíš? No, tak to bychom se měli hezky rychle zbavit. Tak co, naklepneš mi Ironbarka? Nebo se zbavíš, Syngina? Neuděláš nic, čekáš, jo. A ten Soulfire se nám teďka docela hodí. Takže. Čeho se můžeme zbavit? Soulfire. 5 damage. To se zbavíme, ale nechce se mi ubírat tolik. Ale potřebujeme se zbavit i tohohle. Jak my to uděláme? Tak asi do něj naženeme Ironbarka, no. Takže uděláme to takhle. Jo, on je schovaný. My na něj nemůžeme zaútočit. Na, to mi došlo až teď. Tak v tom případě hrajeme tohle a zmrazíme tato blbečka. Tak. A ještě. Jo, to taky nemůžeme. No, ale ten štít se hodí. Tak. To já jsem si neuvědomil, že on si hodil vlastně taunt na stealth creature. Ty, jak se toho mám zbavit? To je docela dobrá prasárna. We must cleanse the Sunwell. To je hovado. What you want? Wow. Tak, teď předpokládám, že se zbaví Ironbarka. Tím tygrem. Nebo bude dál provokovat. Ne, on bude dál tady smrdět, ty. Hej, to si dělá srandu. On mě úplně absolutně zablokoval a já nemůžu nic dělat. No, tak uděláme to takhle, no. Zbavíme se tady toho blbečka, protože mě prostě štve. Tak, co dál? Dark Iron Dwarfa nemá absolutně cenu teďka hrát, protože s ním absolutně nic neuděláme. Takže se tady zase zakuklíme a necháme ho hrát, no. Tyjo, to je strašná prasárna, ty hodit si to na stealth. To je hovado! Tak jo, no. A co teď? Budeš si ještě pořád šetřit tygra?
Protože mě snad za chvilku přijde druhý Iron Bark, tak... Teď by se mi hodil ten klíf, tyjo. Nebo... Když to... Nebo... Jo, ten Destroy All Minions. A on musí přežít, co? Do příštího kola. Ale zase jediný způsob, jak se ho zbavit, je, že ho sejme tygrem. A tím si odhalí tygra, jo. Tak to je jen tak zecu bouchneme ty a toho draka. A co teď předvedeš? Musí se ho zbavit, kamaráde. No, ty, že tady máš těch pirátů. No, ej, tak, já jsem věděl, tyjo, ještě, že jsem si to vzal, protože to se nám neskutečně hodilo teďka. Plně neskutečně. A teďka mu nemá cenu zvyšovat útok v tomhle kole, takže se zase zakuplíme a jdeme do něj. A že seš to ty, tak ti poděkuju. Tak, ale mohl to zachránit, mohl se to zachránit. Kdyby do toho šel s tím tygrem, tak sice by si ho odhalil, ale ten tygr by přežil, že jo. Přežilo by všechno. Takže to podle mě udělal dost velkou chybu, že to nechal být jen tak. Ale to už je jeho problém. Takže. Takhle. A šup do něj. A já udělám ještě to, že mu zrušíme štít. A ještě zahrajem Gorgona. Tak co, vzdáš to teď nebo budeš pokračovat? Přemýšlí o tom. Zvažuje alternativy. A... To je když ho zabijem. No tak my tě zabijet nebudem samozřejmě, my půjdeme tvrdě do ksichtu, nevidím důvod, proč bych tě měl zabíjet. Niž The Hounds ti nepomůže. No, všeho se zbavit nemůžeš, ještě bys mi mohl enrage no Gorgona třeba, kdybys chtěl. To bych měl velkou radost. A on to udělá, tyjo. Tak teda pěkně děkuju a že seš to ty, tak tě zabiju čistě Gorgonem, tyjo, když už mi ho enragenul. Well played. Well played. Tyjo, tak nakonec jsme první hru vyhráli. To je pozitivní, z toho mám radost. Na to, jak jsem si ze začátku myslel, jak je to naprosto úplně totálně příšerný deck, tak možná má něco do sebe. Jako se stačí pojat na tu mana křivku, která je naprosto otřesná. Ale funguje to. Může to fungovat. Tak. Já si myslím, že... No. Soupeř mohl hrát líp. Určitě. Já jsem taky mohl hrát líp. A podle mě největší jeho chyba je, že prostě se nezbavil toho Doomsayera, nebo jak se to jmenuje. No tak to je úplně naprosto příšerný na začátek, takže vyhodíme skoro všechno. A to už je trošku lepší, no. Se ten Iron Bark. No s tím ze začátku nic moc nezmůžeme. Takže můžeme Coin a Pantera, že by. Uvidíme, co vymyslí on. Ale jo, já myslím, že by to šlo. Tím bychom mohli získat aspoň malinko trošku náskok, i když ne, on mi tam teďka ho zabije. No, možná taky ne. Uvidíme. Jo, to je vlastně ten. Takže co to máš?
First miniony play each. O jedno levnější miniony. To se mi moc nelíbí. Ale co s tím můžu dělat? Bych mu dal tonta, no to asi moc nepomůže. Takže jdeme do něj. A... má cenu, ale jo. Kopnem do něj. A když tak ho v příštím kole dorazíme. Pokud ho nenažene na toho, na pantera. Což já osobně bych asi radši udělal. Protože... no, 3 damage je... no, dost. Dejme tomu. Ajajajaj. No. Dělal přesně to, co jsem od něj čekal. A co my s tím uděláme teď? My bychom se ho potřebovali zbavit. On má sice hodně healthu, ale... má docela malý útok, takže by mi... nemůže zabít Worgena. Ale tak může ho dorazit něčím jiným, že jo, to je zase druhá věc. Ale pokud třeba vyplýtvá 2 karty na to, aby se zbavil Worgena, tak jako dobře mu tak, že jo. A nebo. To si dělá srandu. No, tak ale... není to zase úplně nejhorší. To by nemuselo být špatný. Trošku kousnem. A... je to 6? Jo, je. Tak, super. Tak jsme trošku uklidili hrací desku. Máme... to už je trošku problém. Co s tím můžeme dělat? Náš Ancient Mage, ten, který je nám úplně na prd. Mohli bychom... zahrát... Blade Mastera. Jo, dáme Blade Mastera. A takhle to uděláme. A zbavíme se tebe. Tak a on teďka musí na toho nebo na toho a každopádně ať zautočí na kterýhokoliv, tak ten ho zabije. Což je fajn. Kultmástr. No, tak to bychom se možná jakože i mohli zbavit. Klo, takže se zbaví jednoho tontu, tím se zbaví druhého tontu. A jsme bez tontu. Nevadí, nevadí. Tak, ale tebe se kamaráde musím zbavit, ty mě štveš a akorát mi přišel Senjin, takže to je fajn. Takže zahrajeme Senjina, obrníme se a zautočíme. Super. No. Možná to nebude až tak kriticky, jak jsem si zpočátku myslel. A třeba bychom se nám povedli 2 výhry v řadě. Uf. Problém je, že příští kolo je 8. kolo. Což znamená samozřejmě nejenom ty Iron Barky, ale i to druhý, ježiš, jak se to jmenuje, Ancient of War. Což je taky docela nepříjemné stvoření, když to tak řeknu. Takže... jo. Teď by se mi hodil ten klí... ne, klív, tyjo. Jak se to jmenuje? Klív má Warrior. Ten má... taky něco takového podobného, ne? Nevím, tyjo, jak se to jmenuje. Možná si to s něčím pletu.
Jo. Super. Doomsayer. Ne. Doomsayera si necháme na později. Mage je úplně na prd, tyjo, ale... Jestli to bude lepší, než nehrát nic. To bychom mohli. No, co to bylo nějaký zabugovaný? Mistake? Tvůj mistake nebo můj mistake? Hmm. Jo, to dává tém. Jason Minions spell damage. No tak ten asi spell damage nemá, no. To je jako... Možná tím chtěl říct, že to je mistake, že si asi myslel, že jsem to položil špatně. Ale já jsem ho hrál, protože jsem neměl nějak moc jinou možnost, takže... What to do? What to do? Soul of the Forest. OK, takže teďka je obětuje. A místo nich se tam objevili tam ti dva parchantíci. Super, takže koho obětuješ? Pantera obětuješ? To se dalo čekat. Tak jo. A ten se nám teďka hodí. Docela. Počkat, Moonfire. Jak to, že před chvilkou tam ještě svítilo dva a teďka už tam je zase jenom jedna? Divine Shield. No. Zahrajem Ironbarka. A tady se zbavíme. A máme dva. Jak to, že předtím tam bylo dva? Jak to funguje tady ten typek? No, nevím. Ale mám dojem, že když mi ta karta letěla, tak tam bylo toto s hvězdičkama dvojka, že mám vyšší ten spell damage. No. Tak co? Co vymyslíš? Ty nemáš vlastního Ironbarka? Zřejmě ne, no. Boulderfist Ogre. Tak, teďka otázka je... Jestli... OK. Tak, to se právě teď vyřešilo. Jsem si říkal, jestli zahrát druhýho Ironbarka. A... To už je teď celkem jasný. Ano, zahrajeme druhýho Ironbarka. Tak, co předvedeš? Já myslím, že nebude problém pro něj se ho zbavit. No, možná bude, ale... Tak, co máš poslední kartu? Nic moc, co? Soul of the Forest. OK. No, to ti asi moc nepomůže. Můžeme my se nějak efektivně zbavit toho medvěda, než se on zbaví nás. Force of Nature. Můžem. Tak pojď. Jeden, šup. Druhej, šup. Třetí. Šup. Ty půjdeš do ksichtíku. A ještě zahrajeme tebe. A uvidíme se příště. Tak, ten se sice teďka může snadno zbavit Ironbarka, ale jako... S tím nic nenaděláme. Ale myslím, že ten svůj účel splnil, vyčistili jsme plochu, to za prvé, za druhé jsme mu udělili docela tvrdý damage. A myslím, že tady ta harpie, nebo co to je, Dragonhawk, pardon, že ten ho moc nespasí, nesprasí, ne?
Takže, ale pro jistotu se ho zbavíme, protože on by mi mohl jako velmi snadno zneškodnit ten Divine Shield. A ještě jen tak, aby se neřeklo, tak ho ještě praštíme za jedna. A co zahraješ? Přišel ti Iron Bark? Jestli jo, tak jsi šťastný chlapec, ty. Jestli ne, tak nevím. Tak se to ještě protáhne, protože došel k takovému malému problému a to je, že není co hrát. Tak jo no, musíš do ksichtíku. Nic jiného ti nezbývá. Já si teď budu muset... Jo, on mi popnul to. Tak jo. Nic se neděje. Stejně obětujem. Tak ještě toto. Ještě hodíme bite. A pořádně tě kousnem. Tak. A myslím, že už končí. Tak co? Spácháš nějakou rituální sebevraždu? Vzdáš se? Nebo počkáš ještě jedno kolo a necháš mě, ať tě dorazím? Nebo to budeš protahovat do nekonečna? Jo, super. Naštěstí. Power of the Vile. Takže tě můžeme dorazit hned. Well played. Já si doufal, že ještě to okolo pozdrží, tyjo, a vytáhne si třeba Iron Barka, jako se to povedlo mně. Ale bohužel je mi to, takže... Hej, tak já myslím, že nakonec je to úplně perfektní, vyhrál jsem první dvě hry. A příště uvidíme, jak to půjde dál, no, takže mějte se krásně a uvidíme se u dalšího dílu, ahoj!